chci říct, že je to hrozná škoda, že musíme vždycky ten zápas dohánět, protože si myslím, že nehrajeme vůbec špatně, ale dneska měl Jablonec dvě šance, do kterého jsme pustili my sami, si myslím, a proměnil je a my pak musíme zbytečně dohánět, no, ale zase to ukázalo charakter toho týmu a já jsem rád, že jsme se takhle semkli a zvládli jsme to, ještě jsme tam měli pár šancí, že jsme mohli to úplně otočit, je to škoda, no, ale aspoň, že ten bod. První polčas jsme to zbytečně tlačili středem, snažili jsme se to prokombinovat, což tam to bylo strašně zahuštěný a druhý polčas jsme to rozhazovali do stran a snažili jsme se tam dávat balony a to nám hodně pomohlo a dostali jsme se tam do nějakých šancí a zaplať pánu, že jsme dali dva goly. Hlavně je to její zásluha, prostě, že i za stavu 2-0 v 70. minutě nebo kolikátá byla nás takhle pozbuzujou a já bych jim chtěl takhle moc poděkovat za to. Samozřejmě je to stokrát lepší, než hrát někde před prázdným stadionem, kde slyšíte všechno a takhle je to prostě atmosféra, všechno a jsou skvělí prostě fanoušci naši.